My. Čus lidi, já jsem Shotgun a dneska si řekneme celkový příběh hry Five Nights at Freddy's. Bude to příběh jedničky, takže to je pizzerie a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Naše hlavní postava hry, za kterou hrajeme, je Mike Schmidt. Muž pravděpodobně ve středním věku s modrýma očima. To, že má modré oči, víme, že když ho ve dvojce zabili, nebo v nějakém jiném díle, myslím, že když ho zabili, tak tam šli vidět akorát, tak je narvaný v tom animatronickém obleku a jak budou vidět oči a zuby. To je všechno. No nic, pokračujeme dál. Mike v pizzerii pracuje jako noční hlídač. Pracuje zde 7 nocí. Poté je vyhozen. Dostal za celý hrozivý týden zaplaceno $120, což je asi 3300 korun. Přepočtu na české koruny v dnešní době, dolar šel hodně dolů, takže jako 3300 korun za takovouhle práci, spíš ne, díky, radši YouTube. Důvod, proč v práci vydržel všech 7 nocí, je neznámý. Pravděpodobně je to z toho důvodu, že je altruimní, nebo altruitimní, nevím, jak se to slovo skloňuje, slyšel jsem ho teďka poprvé, ale je to pravý opak egoismu. V pizzerii je zde cedule pravidla pro bezpečnost ve východním rohu chodby. Ale ta cedule je náhodně zalepena novinami s instrukcemi ke hře. Tyto noviny však zobrazují důležité příběhové informace ke hře. Ve hře se v našich halucinacích objevují noviny, které jsou na stejném místě jako značka pro bezpečnost. Na těchto novinách můžeme vidět údaje o tom, že 5 dětí zmizelo v pizzerii. Policie podezřívá muže, co byl oblečený v kostýmu jednoho z animatroniků. Pravděpodobně měl Golden Freddy nebo Springtrapův kostým. Děti údajně vlákal do zadní místnosti a tam je brutálně zavraždil. Tyto informace se dozvídáme 6. noc v telefonátu. Jsou zde 4 maskoti. Freddy Fazbear, nebo Fazbear, Bonnie the Bunny, Chica the Chicken a Foxy the Pirate. Mají zvláštní odporný zápach. Jakoby zápach krve a hlenů okolo jejich očí a úst. Rodiče říkají, že je to zápach oživlé mrtvoly. V uvozovkách Phone Guy, neboli muž, co nám volá, nám první noc řekne, že animatronici nebyli umýváni aspoň 20 let, což vysvětluje ten zápach. Toto by aj napovídalo teorii o tom, že vrah děti narval dovnitř do kostýmu. Rozkládající se těla by pak způsobovala ten hrozný zápach. Kvůli nízkému používání animatroniků byli na noc tito roboti spuštěni do volného režimu. Tento režim měl být původně spuštěn i ve dne, ale kvůli incidentu, kde jeden z animatroniků napadl návštěvníka pizzerie, se tento mod začal používat až v noci, kdy je pizzerie úplně prázdná. Až na Mikea Schmidta. Říká se, že duše mrtvých dětí posedly animatroniky, což by vyvolávalo jejich násilné chování. Ve hře není zmíněno, jestli vrah oběti zabil nebo je narval do obleků. Do obleků animatroniků, abychom si byli jako jasní, jo? Je zde také teorie, že vrah je Purple Guy, ale o tom si
promluvíme v jiném díle, pokud by o tom byl zájem, v nějakém díle, kde bychom si probrali ty postavičky jednotlivě, stejně tak, jak jsme to udělali u Bendy and the Ink Machine, kde si ještě probereme všechny záporné postavy a kde si mimochodem v Bendy and the Ink Machine ukážeme taky jeden secret level a boss fight, takže se máte na co těšit. Ještě je možné, že vrahem byl jistý phone guy, neboli bývalý hlídač pizzerie. To by vysvětlovalo to, proč nás chcou animatronici zabít. Protože si myslí, že jsme phone guy, ale že jo, my jsme Mike Schmidt, my nejsme phone guy, ani nevíme, jak se phone guy jmenuje, prostě mu říkáme phone guy, ale ti animatronici to neví a tak by nás chtěli zabít. Je to jedna z těch nejvíce možných teorií. Teorie je ale spousta a vývojáři zatím neprozradili žádný další příběh, který by vše vysvětlil. Akorát jsou vydané dvě knížky. Jejich název si teďka momentálně nepamatuji, ale vím, že ta druhá se jmenuje Twisted Ones, nebo něco takového se to jmenuje. Tuhle knížku jsem chtěl taky odříkat v češtině, byla by to taková audioknížka, takže pokud by o to byl zájem, určitě to napište do komentářů, byla na to upoutávka v tom Bendy příběhu. Toto by bylo pro dnešek ode mne vše. Já doufám, že se vám tady tohle příběhové video líbilo, pravděpodobně už jste o tomhle všem slyšeli. Pokud ne, tak to napište do komentářů a hoďte like. Pokud ano, tak ten like tam hoďte taky. A pokud byste chtěli vidět podobná videa, napište mi jaká. A dejte like. Prostě pokaždý dejte like, žádný dislikey. Ne. Děkuji moc za vaši podporu. Zatím si mějte hezky a ahoj.